den. V našem minulém díle servis bílého vína jste se dozvěděli, že byť je tento servis velice jednoduchý, může začít i 8 hodin předem. Zajímá vás proč? Klidně se podívejte. Protože v dnešním díle se budeme zaobírat spíše něčím složitějším, něčím, co má velké kouzlo nejen pro someliéry, ale i pro hosty. Příprava na servis červeného vína je hodně podobná. To je příprava na víno bílé, samozřejmě víno neodmyslitelně musí být součástí skleničky. Největší změna asi nastává v momentě, když se podíváte na mou levou ruku. Nemáme již chladič na víno s ledem, protože červená vína se servírují při vyšších teplotách. Máme připravenou karafu, což je proprieta důležitá pro provzdušnění vína. A věřte, že vínu to opravdu pomáhá. Není to jenom efekt, není to snobismus. Je to něco, co vám opět zážitek z vína může umocnit. Takže pokud doma karafu máte, rozhodně se vyplatí při servisu červeného vína využít jejich služeb. Pojďme si lahev otevřít. Oříznutí kapsle zůstává stejné jako u bílého vína. Stejně tak i korek z láhve vytáhneme stejným způsobem. Možná se divíte, že víno otvíráme ve stoje. Je to z jednoho prostého důvodu. Pokud si lahev vína hodinu, dvě nebo tři dopředu postavíme, tak veškerý sediment se usadí na dně a pro čistotu vína je to potom mnohem lepší. Navíc je zde i jedna výhoda. Pokud doma nemáte karafu, tak víno se samozřejmě provzdušní, i pokud odlejeme, dejme tomu vrchní 2 cm a necháme pouze v otevřené lahvi. I proto je tedy lépe nechat víno lehce usadit. Zmínil jsem, že je občas zapotřebí lehce víno odlít. Toto je množství, které dozajista bude stačit na to, aby se lahev provzdušnila. Ta doba bude však opravdu 3-4 hodiny a proto, pokud máte dekantér, je opět lépe jej použít, protože ta doba se zkrátí, dejme tomu, na 1/3. Odlití vína má ještě jednu velkou výhodu. Člověk může navbudit chuťové buňky na večer. Rozhodně je na co se připravit, zejména pokud máte třeba takové víno, jaké jsme si připravili my, a tedy víno z Bordeaux z oblasti Margaux ročník 2010 a druhé víno z Château d'Ozac La Bastide. Pokud tedy máme doma karafu, je lépe ji zavínit. Což je proces, který má jedno velké opodstatnění. Z karafy se nám tímto mohou dostat a dostanou částečky prachu nebo třeba saponátu, který jsme použili při vypláchnutí po minulém použití. Takže je to taková výhoda pro dané víno, abychom si ho opět neznečistili. Co s vínem, které by mohlo být v úvozovkách znečištěno, netřeba jej vylívat. To víno nemá zas tak poškozený charakter, takže já rozhodně doporučuji užít si i tuto skleničku. Proces dekantace je v podstatě snadný. Jedna ruka karafa, druhá lahev a jedná se o velice pozvolné přelití vína do této nádoby. Velice často v restauracích můžete vidět, že se dekantuje nad svíčkou. Je to proto, aby člověk viděl depot v lahvi a zavčasu tento proces přerušil. Já myslím, že v domácích podmínkách stačí o něco silnější lustr či světlo z lampičky, takže nemusíte vždy vše dodržovat naprosto přesně. Trocha vína nám na dně zůstává, to je právě ta část s tím depotem, aby v karafě bylo pouze čisté víno. No a teď už zbývá nechat víno 40 minut, 1 hodinu dýchat a těšit se na to, co nám předvede. Výhoda filmového střihu našich 45 minut je popravdě mnohem kratších než ve skutečnosti. Takže já doufám, že vy doma ale vydržíte nechat víno rozdýchat. Toť vše, co se týče servisu červeného vína.
Toť vše, co jsem chtěl dnes ukázat. Myslím si, že zas tak složité to nebylo. A pár úkonů navíc, které pomohou užít si víno více, rozhodně stojí za to udělat. No a příště se můžete těšit na to, jak předejít pojišťovacím nehodám, vystřelenému oku a jiným podobným. Ukážeme si, jak správně otevřít šumivá vína.